koníčku. Dneska slavíme jedno smutné výročí. Dnes je přesně na den 50 let, kdy tady u nás skysla Sněhurka a princ si pro ní nejede a nejede.
Na zahrádce. Plela závod, když ty sparchanti mrňaně opěry celý za netrávě. No, milí, já jsem se nadřela, hodně jsem se nadřela. Jak to víš? Jak to víš? Ty jsem blbá, ne? Máš pravdu. Ano, před pár... Mimochodem, šel jsem přes zahrádku, je to opět tedy ve velkém nepořádku. Našel jsem tam krka. Bylo tam 6 krtinců. 6 krtinců. Ježíšmarja, ale to nejsou žádné krtince. To patří mým 6 bratříčkům. No, to mi jsou krtinovi. To byly hrobečky? Ne, ty hrobečky. Hrobečky? Hrobečky, no. Velice se omlouvám, měli malý drahý příteli, víš, ale jak jsem tak šel jako přes tu zahrádku, tak jsem to jako tak rozkopal, jako aby to tam... No, díky. Tak on rozkopuje hrobečky, my šestí bratřičku, ono je to jedno, jo? No je to jedno. Teda Sněhule. Moment. Ano, tak nějak se ta dívka jmenovala, ano, sněsně, jo? Dokonce prý požila otrávené jablko a jedině můj polibek dokáže zachránit život. Teda... Příteli, jo, dělal jsem tu už mnohokrát, víš, jako, ale metvulu jsem ještě nelíbal, tak docela se na to těším. Kde jí máš? Tak, co to je? Je to tady rejpale. Vystěží to tady tomu frajinkovi a já se to taky připravím na to oživovat. Rejpale, je to tady! To je dobrá. No. Tvoje budoucí nevěsta sice požila otravené jablko, to je pravda, jenomže ona se z toho dostala. Jak se může, prosím tě, někdo jen tak dostat z otravy? Jaká otrava? Otrava se dostala z otravy. To se 3 dny blinká a blinká. Sněhule, blinká, jablko, tady přestává být legrace. Prosím tě. Poce, ty mi chceš říct, že za 50 let se proměnila v tohle? No, tak si ji propory. Třeba se ti promění v mladou krasavici. Třeba, ale třeba taky ne. Nekecat a rýbat. Já mám takový nápad, jako jo. Jakože bys ji nejprve políbil ty sám, jako vyzkoušíme, jestli to kouzlo funguje a tak, jako jo. Srazíš ji tak 30 let, jo. A já si to potom dodělám, víš? Ne. Já jsem odborník! Ne, ty nemáš tu míru. Ty bys to přehnal, srazil bys ji na 10 a to už je trestný. Já už toho mám dost. 50 let tady čekám. Na konec ty blbý pohádky. Takže, přijdeš, pusu a domů. Klik, madam. Pusu a domů. Krasavice jedna. Jo, to je velmi dobrý plán, teda. Jako já bych teď tak odešel, jo, jako, pak se zase jako takhle nějak vrátím, jo, aby to bylo nějak v celku, ucelený tvár, jo, tak já teda... Ach, Sněhule, chci ti zdrnout. To vidím. Ale ty hoďte, zkuškujte, já vidím. Pozor, jo, tak to si tady zase o nás nemyslí. To my tady ještě pár kouzel umíme. Oslovím třeba toho myslivce, promění ti Jelena a ten tě okamžitě zastřílí. Jo? To umíme, to je pár. Tak, Jelko, nasaď mu ty pár hodí. Mám mu nasadit pár hodí? Takže já dobře, teda, tak já teda odejdu a pak se jako vrátím, jo? Pozor, a já nejším, jo, jasný? No tak! Já jsem zase řekl, tak, Sněhule, hej, hola, dobře vidět! Je tady někdo? Není. Tak to mě mrzí, na shledanou. Pane, pojď tam, když tady všichni na to čekali.
Jirka se Sněhovílou letí. Tam to leží. Dosud ji nevidím. Někde za tou babicí? Takže já teda z toho odejdu, jako vrátím se, jo, až to... Já se zase lehnu. Hej, hova, dobří lidé, je tady někde dítka, dobří lidé. Pletí. Bolím si. Počkej. Máš štěstí, já ho nemůžu vytáhnout. Ještě, že jsi tak malý. Policí, ty jsi mě nenechal vůbec domluvit. Policí tam leží, ale pozor, je otrávená a ty bys jí měl zachránit. Jo, takže já jdu zachránit, jo? Vezmeme si ho sebou, drahoušku. A co byste s ním tak náhodou dělali? No, adoptujeme ho, máme ho na studia a on nám to jednou vrátí, že? Když to jde malej. Toho si dáme akorát na zahrádku, večer.
to už je na den. Já už mám skoro 20. Kdybych byl býval věděl, že nemáte ve spolku kázeň, tak bych se nikdy nešel režírovat. Ale ona má na začátku takový malinkatý monoločíček.